Díky, ne, chtěl bys řešit vraždy? Já bych chtěl zesit vlazdy a taky bych chtěl zabít tebe. Au, au, nemlad mě. Dneska budeme hrát Murder Mystery v Minecraftu a stačí, abychom znášli tohle tlačítko a někdo z nás bude vrah a někdo z nás detektiv. Já budu impostor. Já chci být vrah. Impostor, to je špatná hra, kde nehrajeme Among Us, hrajeme Minecraft. No. Co, tak to je tlapný, já chtěl hrát Among Us. Kde Among Us fakt nehrajeme a já mačkám to tlačítko, BOOM! Kde to jako sem, proč to spadnul na záchodě? To je trapný, no nic, oh, počkat, já mám meč, to znamená, že jsem vrah. Ahoj, horníku. Čau, bouchále, co tady děláš na záchodě? Mě to tady spavnulo, ty si jdeš jako zrovna vykadit. No mě se chce, mě to tlačilo. Můj bože, tak si skoči na záchod, horníku. A já tě tady nebudu rušit, doufám, že tady nikdo není široko daleko, aby nikdo neslyšel, jak budeš prdět. Jo, už jsem, tak co je? Tady je kid, nic, čau, kide. Nazdá, tady děláte. No, my tady tak jako náhodně chodíme a hledáme vraha, no, snažíme se ho najít, aby nás nezabil. Kide, pojď za mnou. Já tam nevyskočím, to bys mě musel vzít. Já tě vezmu. Nazdá, já jsem byl v kuchyni, co tu děláte? Čau, oveska si ty, jo, nevíš, kde detektiv? No, jasně, že já. Ty máš pistole? No, mám, a ty si co? Ty jsi normální, asi, že nevinný. Jo, já jsem nevinný, já nejsem vrah, já bych si nedovolil nikoho zabíjet. To je dobře, no musíme zjistit, kdo je vrah, já potřebuji vyhrát jako detektiv. Jako jo, no měl bys asi někoho zabít, ale koho? Možná podle mě horník je vrah, on se chová divně. Takže dokud neuvidím nějakou velmi zádnou aktivitu od něho, tak nebudu nic dělat. Nazdar, horníku. Čau, veska si. Nemáš na sebe nějaký nůž? Nůž? Mám tady vzadu metr, jestli bys chtěl. Ten fakt nechci, můj bože, to je zbytečné. A ty kde, nejsem hodou nějaký nebezpečný? Ty v pohodě, vypadni. Já jsem nebezpečně klásnej. Hej, tohle si nedovoluj, horníku, já jsem detektiv. No to určitě, keci v kleci. Já jsem říkal veska si, že to nejspíš vrah, vidíš, jak se chová divně? Není vrah, pokud není celý, tak tě zabil. No ale chová se divně, mě zhodil, takhle se ke mně nechovej, když jsem detektiv. Bla. Hej, tak tohle si fakt si přehnal. Ty na mě budeš emotovat, jo? Dívej, co se o tvoje myslím, noobe. To bylo dobrý, že jo. Ještě jedenkrát něco takového uděláš, tak já tě zastřelím. Já jsem unavený z těch tvých keců. No, tak si lehni, to mi je jedno, dokud mě nezhazuješ nebo dokud mě neprašíš a tak, tak to je asi v pohodě. Obec kladná hloupý kace. No, přesně tak, já tady s ním nebudu a půjdu se radši podívat jinam. Mě byste jít taky. Jediný, který se chová normálně, tak je Bouch a vy se chováte hnusně. Jo, no, oni se chovají hrozně hnusně, oveska si, tak pojď tady bokem. Běžte radši spolu. Tak jo, tak my půjdeme spolu, hele, oveska si. Ty byl v tomhle vagónu. Tady je Instagram. A tady jsou ještě nějaký další planety. Koukni, poznáš, jakou to ukazuje Zemi? Tohle nevím, to je nějaká zvláštní země koule, polož tau! Paráda, je po detektivovi a tam je zbraň, takže oveska už je mrtvej. Oni nevíte, co se stalo. Teda ne, vlastně já nemůžu volat, že je mrtvej detektiv, protože oni jsou u sebe, věděli by, že jsem to byl já. Každopádně ani jeden z nich nemá pistole, kde jako jsou? Kde, horníku, kde pak jste? Kde tam je lobby, pojď sem. Tady nemám do těch vagónů. Ne, tady ne, tady jsme byli čekali. Tady je zbraň a oveskas. Co? Oveskas umřel? Cože, kde on někdo zabil oveskase? Měl teď zbraň. Tak to nevím, kdo byl, když já jsem byl s tebou. Jako se mnou, kde nebo s horníkem? Tak to byla Mia, ne? Asi to byla Mia, no. Mia tady s náma není, já nevím, kdo to mohl být, to je divný. Tak nechcete jí třeba dát někde sraz? Jasně, pojďme dát na startu sraz. Musíme najít, kdo to byl. Jako jo, to bychom měli zjistit, kdo to byl. Kde, počkej. Ahoj, horníku. Nepřibližu se ke mně. On vypadá od nesus, já si bych ho zcelil. Jo, takový prase, no, takový sus. Ne, já jsem nikoho nezabil, to se ti musí zdát, horníku. Ať ke mně nechodí. On ventnul, já jsem ho viděl. Já vrah určitě nejsem, já být vám, aby šel někam jinam. Nepřibližuj se, pomáct. Já fakt nejsem vrah, podle mě to kid, horníku, nezabij někoho, koho nemáš. Ne, zkoušej nic na mě, počkej, myslím, že je to kid. Pozor. Zastřel ho. Já zastřelil. Ty ho vyhráli detektivové, horníku, gratuluju. No pak, já jsem ho zabil dneska, a ty říkáš, jsem špatný. No jsi špatný, ty jsi vlastně vyhrál, že ale. Jo, já jsem vyhrál a teď mám zbraň a potom ji bude mít zase někdo jiný. Ale neměl jsi s kým chovat tak hnusně, já jsem myslel, že ty jsi vrah. No já jsem to na tebe hrál a ty jsi to myslel. Takhle si to ale nemá hrát. To byl dobrý plank. Já vím. Jako jo, ale stejně jsem nevyhrál, já tak dáme další kolo, ne?
Jasný. Pam! O, tyjo, kde to jsem? A nejsem ani vrah, ani detektiv, sakra. To je nějaká voda. A jo, já jsem za tím vlakem. To by mě zajímalo, kdo je jako vrah. Halo, je tady někdo poblíž? Halo, koho to slyším? To já Oveska si volám, kde seš? To za tebou, ještě venku. Ty seš venku, já jsem taky venku, tady je horník. Hele, Oveska si raději bych k ním nechodil. No, počkej, ty jsi možná vrah. Hej, běž ode mě dál, běž ode mě dál. Vy tam máte vraha, já jsem detektiv, kdo tam má vraha? Já nevím, jestli je vrah Oveska, ale chová se divně a chodí ke mně fakt rychle. Jak se chovám divně, že jsem jenom přišel? No, takže ty seš vrah, jo, mám tě zastřelit. Nejsem vrah, proč by byl vrah, ty kára jenom 10 sekund, já jsem teprve přišel. Já ho zastřelím. Já nevím, horník, jako podle mě bych ho asi zabil, on se chová vrahovský, koukně, jak divně chodí dozadu a tak. Tak pojď sem. Nech mě být, proč bys po mě střílel? Co dáte? No, Oveska si podle nás vrah jde. Jako si zabít, ale mě jde plic od nás. Já nejsem vrah, protože tam pořád na mě mířit. No jasně, že seš, mám ho zastřelit. Jako já bych byl asi pro, protože se chová fakt hrozně divně. No. Počkej, když ho zastřím a nebude vrah, tak umřu taky. Jo, umřeš, ale podle mě je vrah, horníku. Počkej, podívám se sem, já jsem až nějakou páčku cestou. No, kam to vede? Já nevím. Já tam nevylezu, pomozte mi. Nebo vytěžte tenhle blok. Počkej, tak tam zavři Oveskaz a vyslíchej ho do té doby, než se přizná, ne? Počkej, zkusím jenom věc, zavřem tam Oveskaz a tebe, jestli tě zabije. No, ne, ale mě zabije, proč bys to dělal? Já tam nejdu. Au. Já tě ale nezabiju. Oveskaz, ty fakt nejseš vrah, proč tady s náma je horník? No, já se vás jdu zeptat, jak to teda je. Seš vrah? Nejsem vrah. To říká každý vrah. Už nás tady kid zavřel, kid je otevřít, to je zbytečné tady tohle. Kid má meč. Nice, ty jsi ho zabil. Jo, já jsem dobrý. Ty jo, horníku, dobrá práce, ty dvakrát po sobě vyhrál. Já vím, já jsem sundal knícky, kdy co zkoušíš. Horníku, moc dobré, já nevím, co mám dělat. No, jako je pravda, že ten meč je celkem pomalej, snad dostaneme lepší, tak dáme další kolo, teď už chci vyhrát, ale já. Teď budu detektiv určitě já. No, ty už byl dvakrát, do toho se zmáčknout. Já to zmátknu. No, tak jo, tak to zmáčkni. Ty jo, kde to jsem? Nedá se tady vzít jídlo? No, vypadá to, že ne, něco bych si dal. Oh, tady nějaký posezení, to je docela luxusní. A jo, já jsem tady vevnitř, tady jsem ještě nebyl. Tady je tabule. Já jsem detektiv. O můj bože, každopádně já budu dělat, že jsem detektiv v utajení. A neřeknu jim to. Haha, čau, horníku. Čau, Boucha, ale já jsem innocent. A jo, proč mi to říkáš, to, když jsem vrah? Nejseš, podle mě ne. Já vidím ty tvoje oči a vždycky si řeknu, že ty seš nějaký noobíček. Nach toho, Oveska, si nejseš detektiv? Nejsem detektiv, dělejte se, kde jsem, jak jsem se dostal vysoko. A jak se sem jako dostal? Já jsem tady spawnul na tyhle černé věci. Au, o můj bože, já jsem spadl dolů. O tom je nějaký žebřík. Jak to se vždycky dostanete jak naholu, já to bavám vůbec ani nemůžu. A kdy nevíš, kdo je vrah? Nevím. To je divný, no nic, tak já se jdu trošku projít. Tak jo. Fajn, jako, já se docela bojím, že někdo z nich vrah, jako určitě někdo z nich bude. Včas jsem detektiv, ale nebudu jim to naschvál říkat. A uvidíme, jak se budou chovat. Budu nějak potají sledovat. A ahoj! Nazdar, jdeš dělat svoje tásky. Co, jaký moje tásky? Musíš vyčistit odpad, udělat kyslík. A o čem to mluvíš, Oveska se? Among Us. To je celkem vodné fulf. Neviděl jsi ta holníka? Toho jsem neviděl, ty nevíš, kde je? Pomůže, jsme se zaseklej. Jasný, kde rád ti pomůžu. Podle mě já mám takový podezření, že je horník vra. Ne! No, sakra, jsem umřel! Aspoň můžu spektovat Oveska se. Horník tak je mrtvej. Horníku, ty jsi mrtvej nebo jenom spíš? Hej, on můj bože. No, ty jo, horníku taky tě zabili. Jo, mě taky zabili, ty je strašný noob. To mě zajímá, se Oveska odhalí, i když on neví, že jsem mrtvej asi. Co s tím horníkem Oveska se? Nevím, někdo ho zabil. On nespí? Nespí. Já jsem se ho snažil probudit, víš? No, budem na ty chodit spolu, já se začínám hrozně bát. No, ne! No, můj bože! No, ty jsi hodně rychlej, pojď ke mne! Nech mě být! No, tě nikdy nedozenu, posvěte mě se nedá házet! Tě zabil si ostatní lidi, ty jsi bys tak zabili Bouchala, že? Ne, já nevím, kam se Bouchal, já jsem detektiv. Fakt jo? No, to je speciální kolo, kdy má detektiv nus. A kde jsi? Ty jsi tady? No, tak pojď sem! A zase jsme vyhráli! Tým nevinných, jo! Ticho. Nemáte zač. Dobrá práce, Oveska, si no nic, teď vybírám zase. Doufám, že teď budu vrah já. Tyjo, ne, vrah nejsem, jsem zase nevinnej. Každopádně tyjo, ten kid, jak je malý, tak je strašně pomalý, má velkou nevýhodu, já jsem mu pořádně vysmát. Chudák, ten bude strašně naštvaný. Kide, kde seš? Kide! Co je? Ty nube, ty vůbec neumíš hrát.
hrát tady o Veskas. Nemá v ruce nůž? Nemám, já se tady sedím pěkně, já se tady dívám. To je podezřelý, proč se díváš do toho okna? Protože to podezřelé, že jenom sedím. Oba se chovají hodně divně, já radši půjdu do toho vlaku a budu nenápadně sledovat odsaď, o čem se tam baví? Kde, ty máš dneska nějaký nový boty, ne? Jo, ty stále 10 000, že jsou dobrý. A to vypadá jako nějaký fejky. No to je líl, já jsem to koupil v obchode. To skoupil někde u Vietnamce bez tak. Ale ne, ty máš boty od Vietnamce, mám tu nejlepší, limitovaná edice. To jsou pracovní boty, to je do jeskyně. A jaký máš nejlepší boty? Počkej, mám v ruce ty boty, já ti je ukážu. To jsou vony. O můj bože, on ho nezabil, už ho zabil. Tak, doufám, že mě nikdo neviděl. On zabil Kida, musím to rychle říct Oveskasovi. Oveskasi, kde seš? Co je, no? Seš detektiv? Nejsem, ty? No to je jedno. Oveskasi, kámo, viděl jsi to, on boha zabil Kida. Co? Já jsem to viděl, já jsem prostě šel a dělal jsem se z okna, on zabil Kida. Aj, o můj bože, on má zbraně, ale. Já ho nezabil. Horníku, stůj! Ha, vyhrál jsem, ty nube! Nube, to si vyřídíme. Hej, Horníku, klid, můžeme si to vyřídit až další kolo. Dobrá práce. Ach jo, se jaký nejde vyhlát. No jo, musíš se snažit, když teď jako vyhrál, byli jsme nevinní, ale já jsem udělal největší činy. No nic, jdeme znovu! Tu, kde to jsem? Někde na lavičce. Každopádně nejsem ani vrah, ani detektiv. Jako zatím vrah snad nevyhrál ani jednou, musím říct, že zatím se detektivům daří. Bože, tak radši se schovat mě nevidí. Nazdar, Horníku, tady se kupká, že jo? Jo, pojď se podívat, já se koupu. To je dobře, že se tady koupeš. Au! Co se tam stalo? Já jsem slyšel střelbu. Zabil jsem Blaha. Ty zabil ho ve skase. Můj bože, jak to, že jsi byl detektiv? To jsem netekl, já vás chtěl obsloužit. Ty jo, takže ve skase umřel takhle rychle, nube, pojďte další kolo. Jak jsem ho věděl, že detektiv, on tam jenom tak stál, něco tam dělal v té trubě, jak jsem chtěl, že se zabít. No nic, jde dobrá práce, takže máme další výhru a jdem dál, bam! Proč jsem se jako spavnul ve vodě? To mi ta hra dává najevo, že se mám jít vykoupat nebo co? Já jsem vrah, paráda! Každopádně nechci to dát najevo, čau Horníku! Čau Bouchale, tak co, líbí se ti tady? Jo, líbí se mi tady, hele, prosím tě, ti potřebuji něco ukázat tady vepředu, pojď sem. A co tady je, tady nárazník pěkný. No a tady jeskyně vidíš? Jeskyně, to děláš srandu, au. Tak, a je mrtvej. On tady dokonce dropnul pistoli, takže on byl detektiv. No nic, rychle zdrhám, jakože jsem nic neviděl. Sakra, ty to nedá projít, musím to obejít, o můj bože, strašku bojím, že mě odhalí. Ne, já jsem pořád u něj, tohle není dobrý. Rychle, utíkám. Tak a nenápadně se tady nějak začlením. Tu. Tak kde jste, kluci? Tady ve vlaku. Já jsem nějaký vente divný. Ve ventě tohle není Among Us, kde? Já jsem fakt ve vente, teďka jsem nějaký vode, tady je slom. To je impostor tím pádem, kde může být? Já vůbec nevím, Oveskas, ty jsi detektiv? Ne, nejsem, on se ventl, to znamená, že impostor vidíš. Fakt? A byl jsi tady dole v té vodě? Jako tady v téhle vodě, no byl, že je tam hnusné, tam jsou nějaké kaktusy, au! Pojď sem! A máme dalšího zabitýho, no nic, jdu se tady projít, tady nikdo, tam je Kid, čau Kide? Nazda, prostě jsi ten Oveskas. To nemám tušení, Kide, stůj! Pojď se něco podívat. Jo, já nejsem vrah. To musíme vylít tam na boh. Jo, kde tam musíme vylíst, tak tam jdeme vylíst. To musíš tady přepalkulovat, ve mně. Jo, tak já tě vezmu, kde? Tady jsem? No, tak teďka na... Sakra, ho zabil, každopádně já jsem vyhrál, haha! Vráho, ve vyhráli! Můj bože, kde jsi Horník umřel? Ach jo, před nárazníkem vlaku. A proč tam lezl, ty jsi byl detektiv? Já nevím, mě tam nalákal. O můj bože, ty jsi hloupý. Pojďte do tý venty, já vám to ukážu. No, když budu znova vrah, tak tam klidně půjdu, tak to zmáš nich jde. Tak jo. A zase začínám ve vlaku a nejsem ani vrah ani detektiv. Dobrý, já hlavně nechci znova vyhrát. To mě zajímá, kdo bude vrah. Teď předtím jsem je dobře vykilo, to asi poprvé, co vyhráli vrahové. Pojďte do té venty všichni. Já tam jdu, kde, ale nechci tam jít, když tam budou všichni, co by byl někdo z nich vrah. To je jedno, to je úplně hustá venta. Ve mně, počkej na mě. Vyskoč tady nahoru, já tě vezmu, no. Tam nevyskočím. Kam do venty? Tady, Oveska si dej ho tam nahoru, ale tady to je zavřený. Bože, tak na, jak tam vyskočit? Jo, dobrý. Já jdu s vámi.
máma. Tady je tlačítko. A jo, tady je tlačítko, kam to jako vede. A proč tady jdeme se všichni? A počkej, se dá někam jít, pojďte. Tady je fakt venta, to je hustý, kam to vede. To je fakt hustý. Hej, kde pojďte dozadu, já jsem viděl diamanty. Diamanty, fakt, a kde jsou diamanty? Tady vzadu, pojď se podívat. A tam nic nebylo. Slyšel z toho chyda tak pískat o veskasy? Jo, pojď sem, tady nějaká modrá místnost. A co to je, kam to vede? Tady nějaký secret, asi tady prostě modrá místnost, teďka padám někam dolů. A já jsem tady taky v nějaké, co to je, nějaká místnost strašně tenká, každopádně. Proč ten kyta křičel, to zabil o veskas nebo možná horník? Jak to teď dostanu ven? A čo bouchale? Čau, au, au, a ne! No, kyde taky tě zabili? Jo, to byl hlavný nubák. Jako jo, teď v té ventě nebylo kam utéct. Oh no. Dívej se, co jsem našel. Pojď sem. O co jsi našel? Pojď sem a tady si můžeš odemknout čepici. Ukáž. Tady zmašneš ten čudlík. Jaký čudlík? Zde. A jo. Že jo, to je super, co ti odemče další hru až. On neviděl s bouchala s kydem, někam šli spolu. Bouchal někde asi ve ventilaci, ještě on tam byl se mnou předtím. A jo. No já nevím, jako můžeme se podívat zpátky do té ventilace. Počkat, jak něco ukážu, pojď sem. O můj bože. Ty oveska si, to jsem nevěděl, že jsi byl detektiv celou dobu. Ej, to neplatí. Jak neplatí? No přešnup. Jsem detektiv, mám více HP, mám tě zastřelit znova? Ne, radši už ne. A nehádejte se v klidu, já se to nemůžu, že prostě Horník nevyhrál. No nic, tak pojďte znovu. Tady je hrozný vedro. Aha, to je tady, to je jakoby ta hlavní kabina toho vlaku. A jsem detektiv, paráda. No nic, jdu se si do vrah a tentokrát to vyřeším úplně hrozně rychle. Hej, já jsem detektiv, kde je vrah? Já jsem vrah. Cože? O můj bože, co se tady stalo? Proč je tady zbraň? Horníku, proč na mě útočil, když nebyl zvrah? No, jen tak. Kvůli tomu jsem vypadl, jsi fakt hroznej. Kide, já vím, že jsi to ty, protože to už není nikdo jináčí v téhle hře. Ty jo, Kide, jako ty jsi byl úplně bez šance. On byl vrah a nikoho nezabil, nebo co? To jsem fakt necekal. Ty jsi noob. Tak jako na mě začal útočit Horník. Jako aniž by byl vrah, tak on na mě začal hitovat, a co jsem si měl myslet. Jo, to bylo schválně. Horníku, ne, to není úplně s pravidlama dobré. Já za to nemůžu. Prostě udělal, jsi neměl útočit, by zaspoň, jako vyhráli jsme tak i tak. Takový vtípek, no. On to tady nebyl vůbec vtipný. No nic, pojďte znovu, teď vám to vrátím. Už jsem po druhé ve vodě, to snad ne. Horníku, kam běžíš? O někam, já jsem něco podívat. A ty jdeš do té venty, počas jsem se koukal přes ten spectator, oni byli někde tady nahoře. A něco tam dělali, ale jak se tam dostali, vůbec nejak se tam jako dostali, ty se tam možná nějak přeskákat. Tady nahoru, tak, o můj bože, kita oveska, čau borci. Nazdál. Nazdár, no. Ty jsi vlach? Já nejsem. Au. To mě hodně fut, bouchal je vrah. Nejsem vrah, ovečka si fakt ne. Já si taky myslím, že jsi vrah, to je dobrý nápad do detektiv. No, nikdo z nás asi, nebo nevím. To je zvlášť, nějakým pádem asi Horník, jestli to není nikdo z vás. Jako Horník tady není a detektiv fakt nejsem, to bych ti jinak zastřel, protože mám podezření, že ty jsi vrah. Už bych já byl vrah, to zase ty vaše. No to je blbost, mám hrát tuhle hru, vy jste fakt noobové. No tady nějaký tlačítko, to nic nedělá. Zkus to mačkat dál. Fakt jo, myslíš, že to pak něco udělá? No jasný. Tak jo, tak já hru mačkat. Pořád to nic nedělá. Fakt zvláštní. Jako to nechápu, proč to nic nedělá. Počkej, Horníku. No, ty seš vrah. Ne, já vidím, že ty seš detektiv, ale já nejsem vrah. No určitě, chci se mi to dopadat minule. Počkej, Kit tady křičel. Kide, kde seš? A nevím, kde je Kit, Horníku. Hej, Kide, ty žiješ, co tady děláš? A počkej, Kit, žijem, seš ho někdo zabil, když křičel pomoc. A Kit tady leží na zemi. Já jsem někam vyšel ze záchodu, kdo zabil Kida? Já nevím. Počkej, Kide, jako zabil Kida? Já jsem někam vyšel ze záchodu a tady jsem potkal Horníka, ty máš zbraní, jo, nezastřel jsem na. Náhodou. No to bych musel taky, to určitě bouchal, já jsem ho viděl tam a najednou ho zabil určitě. A jo, besta. Ne, já jsem to nebyl a neměř na mě tou zbraní. My jsme to byli celou dobu spolu, že jo? My? No jasný, já jsem byl tady na záchodě, byl tady, já jsem vyšel, to bych teda nemohl zabít, to jediný musel bouchat, že on přišel úplně někam daleka. Ej, on kecá, veska, já vidím poprvé za tuhle hru. Jak mi vidíš poprvé, jsme se viděli už předtím. Já jsem rozhodně nikoho nezabil, tak zabil veska, se on se k nám nějak moc přibližuje. Ne!
O můj bože. O můj bože, Veska se ho zabil. Tohle není dobrý, musím se někam schovat. O můj bože. O Veska si? No, kde pak si? Já ti dostanu. Já jsem šel zpátky do toho ventu, nechoď za mnou, prosím. Já jsem tě viděl, kam si běžel, to na mě nehraj takové blbosti. No do toho ventu jsem běžel, o Veska si. Ne, já vím, že jste někde v lese. Rychle. O můj bože, nejde za mnou. Paráda, utíkám ty nube. Kde jsi? Tady je zbraň, horní paráda. Ne. Kde je? Oveska si, pojď sem. Jako Oveska si, tohle bylo fakt jako hrozný. Ty jsi fakt noob, ty jsi nechal zabít, když jsi měl zbraň. Jako, já jsem tě nemohl trefit, když byl kousek ode mě, to zbraň není tak silná, měla by one-shotovat. No, a že můj meč jaký není one-shot, jsem tě musel dvakrát praštit. Aha, fajn, horníku nechápu, proč ho nezabil. Já nevím, to on je moc silný. O můj bože, fakt mě štvete. Zase začínám tady a jako detektiv, paráda, to mě zajímá, kdo bude vrah, protože jako, když já nejsem vrah, Oveska předtím všechny zabil, on teď musí vyhrát detektiv, Oveska si běž ode mě dál. Jak by mohl být dvakrát vrah po sobě prostě, víš co, to nejde. Běž ode mě dál, já se nechci nic společného, předtím mě zabil, i když jsem ti utíkal. O můj bože, tak já jdu do knihovny tady sednout. Díky, koho tady mám. Běž ode mě pryč, proč jste u mě? O, my si hrajem. Ty se vlák se utíkat. Právě, že jako vrah bych utíkal k vám spíš, ne? No, spíš od nás. Ty se nás bojí, že jsme detektivové. Já jsem detektiv, já mám zbraň, tak se ke mně tak nepřibližujte. A to určitě. Když mám pistoli. Ať nestřílej. To dělá. O můj bože, tohle se mi přestává líbit, co ten kid jako dělá. Proč ho nosíš, horníku? On dívej, jak se bojí, prostě on se bojí, my nejsme vrahové. No, nejslab. Jak to mám vědět, že nejste vrahové, když se ke mně tak přibližujete, tak je to divný. Počkej, kde skoč na tu střechu. Počkej, to nepůjde. To půjde, počkej. O můj bože, já se jdu radši chovat od všech daleko, protože vůbec někdo by mohl být vrah, tohle divný. Chovají se všichni strašně divně a já nechci zabít někoho, koho bych neměl. No ty jsi na střeše, tyjo, to je hustý, ale víš, že mě to vůbec nezajímá. Já tam taky hodím, počkej. Pust mě, horníku, radši mě pust. Já tam vytáhnu, ty jsi za kidem, ne? Já si s váma hrát nechci, jdu pryč, čau. On se mě bojí, no. Jo, nesrám. O můj bože, jako radši na ně kašlu. Možná je vrah Oveska, kam se tak dlouho dobu vůbec ztratil? Wop, Minecraft style. Oveska si, co děláš a kde seš? Tady, netka vedle tebe. Dobrý tanec, o můj bože, oni pořád všichni žijou. Kdo z nich by mohl být vrah, jako já půjdu radši trošku dál a bude sledovat třeba přes tohle okno. To je dobrý tanec, dělej se na můj tanec. Můj je lepší. Tak já tam taky jiné, jste lepší než masty. Vy jste noobové, vy neumíte opa Minecraft style. Co to děláte za trapný tance, jinak já jsem detektiv, jo? Nikdo se neptal. Ukaz tvoje tance. Přesně, nikdo se neptal. Neumím třeba tady tenhle. Block mine. Ty seš vrah. Kide, zastřel toho někdo, au. Au. O můj bože, kid mě málem zabil, Kde je vůbec kid? Pošel, tady je někde zabil, přežil někdo z nich nebo ne? On nikdo z nich nepřežil? Kdy jsi vyhrál? Jak jsi to udělal? Jsem nejlepší vlák na zdi od vás. Vy jste? No, co jsme? Jule, tohle. Co, to není vtipný? My nejsme lůzři, odvolej to. Proč by to odvolával, to je lůzři, já jsem nejlepší. Tohle jsi ty. Já mám pořád tenhle meč, můžu tě ještě praštit. Ne, já mám politická. No nic, tak pojďte na další kolo. Každopádně nechápu, jak nás všechny mohl zabít kid. Vidí, tak je malé, jak nás jako zabil. Nevím, asi šikovný. Malej a rychlej. Když je pomalé a uslintanej. Bum! A tady je krásný výhled. Jsem vrah? Nejsem. Detektiv taky nejsem, okej, takže jsem nevinej. Doufám, že nás zase všechny nezabije kid, nechápu, jak nás mohl zabít. Oveska si, co děláš tam nahoře? Tady odpočívám, protože tady málo kdo dostane. Já tam jdu taky. Já se tam taky dostanu. Super. Nevíš, kde je detektiv? Kid za náma nemůže. A ty jsi detektiv, super, tak já se budu držet poblíž tebe, ať horník není tak u nás. A co? Tady je kid? Jo, horníku, trošku se vzdal. No, přišel tu i kid, pozor. Potkám ne. Hej, co, proč mě držíš? Já jsem detektiv, jo, pozor. No to jako jsi detektiv. Hej, horníku, vy si obrvat nějak dovolujete, přesně ode mě pryč, než začnu střílet. Přestaň. Hej, kide, tohle už je poslední kapka, přestaň, já tě fakt zastřelím. O tom jako udělat. Ty jsi bez tak vrah, že jo? No, cítě. Co děláte oba dva? Počkej, zavřem ho tady. No, já tady mám svoji pášku, není žmík. Doufám, že nejsi vrah, jinak tě zabiju. Nezabij mě, počkej. Ne, on je fakt vrah, pozor! Au, au!
já jsem ho zabil! No, dobrá práce! Tak jo, to mě to nebaví. Ty jo, Veska si to udělal fakt dobře, dobrá práce! Jo, díky, já jsem šikulka. No, seš noob. A nehádejte se, klídek, pojďte radši na další kolo. A teď jsem vrah já. Tak hlavně si musím dávat bacha na to, aby mě neviděli s tím mečem. A teď už fakt vyhraju. A, Horinko, co tady děláš? Já tady odpočívám. A takhle spí bezdomovci na lavičkách. No co, si myslíš, že jsem bezděk? Ne, nemyslím, když bych ho teď zabil, tak bych kit viděl, že ho zabijím. Takže tady to udělat teď nemůžu. Není někdo z vás detektiv? Já jsem detektiv. Ukaž zbraň. Mám tě zastřelit. Proč bys to dělal, Horinku? Čau, kide. Čau. Počkej, ty se můžeš schovat sem, kam nikdo jiný nemůže, ne? Bez teplit. Já se sem nemůžu dostat. A jo, můžu, ale ne, nemůžu, jak se tam dostal. Jo, můžu, tady se dá podlíst, tak můžu. Nazdar, vinubové. Čau, Veska si, hele, oni jsou moc trapní, pojď se mnou, kašlem na ně. Už tam prolezají, to nějaká prolezačka nebo co? Jo, to je pro děcka, pojď radši pryč, kašlem na ně, bez taky někdo z nich vrah. Možná, já jsem byl celou dobu tady na záchodě, jsi zase pojď do těch ventilací, tam je ta free čepka, když půjdeš sem. No, asi jo, tak pojď do těch ventilací spíš, tady tu má. Dívej se, můžeš jít sem, tady to akorát můžeš přeskákat, dostaneš se k té free čepičce. No, tak jo, tak já tam půjdu podívat. Kde proč chodíš za námi? Tohle jenom pro starý. Já jsem stále dost, kam jdete? To je jedno, kam jdeme. Vůbec tady nebuď s náma. Vám by bylo smutno bez mě. Oh, můj bože, za to jsou tady všichni, jak mám jako zabít, když jsou tady všichni u sebe. A já na to kašlu, tu čepičku už nechci, Veska si, nejdem radši ven. Tak můžeme. A co jdete dělat ven? No jdeme se o něčem bavit, to je jedno, to ti nic není, Horníku. Já chci taky. Ať s náma nechodí, na Veska si. Pozor. Tady jsou koleje. No nic, jdu najít kýra. Tady jsou všichni u sebe, takhle zabít nedokážu. Já se jdu fakt zkusit pro tu free čepičku, já jsem jí měl dostat, jdeš fakt se mnou. Asi já půjdu s tebou, kýde kašli na nás. Já jdu s váma. Ty jdeš s náma, jo? Jsi jistý, že jdeš s náma? Jo, jsem. Jeď ukážu zkratku, chceš vidět zkratku? Jo, ukáž. Sleduj, tady nahoru musíte, dívej se, a tady potom musíš to přeskočit. Au! On umřel na full damage. To je hlupák. To je takovej noob. Au, proč mě hituješ, kýde? Jo, nehituj ho. Bomi, já se moc omlouvám, ten hrozně smrdí, tak jsem tě chtěl zaskočit. Hele, takhle uráží akorát vrahové, podle mě je to vrah, Horníku. Myslíš, mám ho zabít? Jako jak chceš, podle mě bych to udělal. A co ty, seš vrah? Ne, já vrah nejsem. Tak víš co? Sakra, já jsem... Co? On má meč, kde? Tak ho zabít, ty jsi detektiv. On mi utíká. O můj bože, tohle moc nevíš, já jsem ho zhodil. Kde seš? Doufám, že neví, kde jsem. On mě nevidí, paráda. Bouchale. Dobrý, neví o mě, tady je Horník, ale není tady s kidem. Bouchale, mám nabídku, jo? Jakou? Řekneš mi tvoje souřadnice, když všichni lidi dají like. Když dají všichni lidi like, tak ti je řeknu. Jo, tak kde se, všichni lidi už dají like. A když zavřeš oči na chvilku, tak ti je řeknu. Když zavřu oči, tak jo. Kde pojď sem! Umři ty nube! Pamat. Kde jdeš? Zece. On je tak malé, že ho ani nezabiju. Pojď sem ty hňupe. Tak je mrtvej a... Ne, Horník! Bouchat si až srandu, pojď sem. Ne, po mě střílí. Ty jsi mě netrefil, ty hňupe. Neutíkej mi. Já ti neutíkám, abych si... Ne! Horníku, dobrý, teď vyhrál jsi. Každopádně myslím si, že jsme vítězové všichni, protože Kit měl nejméně výher. Kde to nevadí. Já jsem ten nejvíc, on jen uvází hejtl. Já nejsem žádný tvůj hejtr, co to povídáš. Každopádně radši bych šel hrát asi Blochman, já už nechci umírat, to hrozně bolí. Asi jo, jako můžeme si klidně zahrát Among Us místo tady tohle. Já tam mám Among Us. O můj bože, to je strašně moc sas. Nakupujte na bouchašem.cz.